Národ, ve 2-1 bahna plocha, dávejte. Thank you.
ještě jednou připomínám rozšíření prostoru, 12. hodina, dřevěný dům, vlevo od vás je 9. hodina, vpravo 3. hodina. Nyní vidíme obsazení našeho zájmového objektu s otravnými látkami skupinou povstalců. Naše velitelka rotního úkolového uskupení samozřejmě na to bude reagovat zasazením průzkumných prostředků. Průzkumné prostředky může zasadit buď aeromobilně nebo pozemně, to znamená, že... ...a HOV 330. Jedná se o seskok s taktickým materiálem z výšky 2000 metrů nad povrchem. Vzhledem k tomu, že klimatické podmínky a počasí nám dneska úplně nepřeje, je výsadek provedený nebo... prostoru, který je za věží, takže pokud jste nezahlédli ještě výsadkáře, tak jsou v prostoru, který je za věží opačně za plochou. No, výsadkáři nám pomalu sestupují, samozřejmě imitují nám dělostřelecký průzkum, který vyslala velitelka Rotrán. A hypo, padáky, minutu do přistání posledního. Jak vidíme na naší 9. hodině, bojové vozidlo Pandur průzkumného typu už je zasazeno a monitoruje prostor skladu s otravnými látkami, kde chybí nepřátelské jednotky. Tento prostor a tento sklad musíme ovládnout, takže po celou dobu v reálném čase zdráží průzkumný prostředek, v našem případě KBVP Pandur 2. Informace pro velitelku rotního úkolového uskupení, která se může adekvátně rozhodnout o dalším postupu a provedení vlastního manévru v obsazení skladu s otravnými látkami. Dámy a pánové, věc, která je bez pochyby zajímavá a vždycky je součástí představování našich výsadkářů, je i počet seskoků, které absolvovali. Jedná se o skutečné profesionály. Na křídlech se snáší kapitán Petr Furiák z 8,500 seskoků. Na poručík Vladislav Maroušek z 550 seskoků.
A velitelka radioúkolové uskupení vyslala výsadka hned. Dále vidíme posouvajícího se nepřítele, stále na té 11. hodině, kdy se snaží podpořit o vlastní jednotky. Obsazuje ho a prohledává. V tuto chvíli už to
mají naše jednotky brutou vstát o travními látkami. Dále velitel si přivolává vozidla k zajištění prostoru. Velitelka bude muset dále reagovat a nasadit další své síly a prostředky, zejména pro boj s obrněnou technikou nepřítele, kdy musí tento postup zastavit a splnit. A prarodiče. Podpora stále pátrá po obrněných vozidlech nepřítele, kdy tyto vozidla využívají skrytu, aby se skryla před našimi tučnými prostředky a nebyla zničena. Dále vidíme naše jednotky. A plocha, takže děkujeme za dynamiku a vítr pro přistání zůstává. Ano, rozumím, ještě jeden poslední auto, pak hlavu na přistání. A plocha přijal. Zprava, z pravé strany na naší třetí hodině se nám rozumuje nezávodské dynamické družstvo s podporou nového vozidla pěchoty VVP. Pěšího družstva ústav, která je určena pro obrněný pozici nepřítele. Pravé straně v třetí hodině vidíme nepřátelské družstvo z minometu, které pálí směrem na naše pozice, čímž vlastní pěchotinu nepřítele, která se rozvinuje za nepřátelství BVP. Vidíme výbuch minometu, kdy minomet stále podporuje nepřátelskou pěchotu. Ta zelená světlice navrhuje nevěstí dobrého, samozřejmě nepřítel, kromě toho, že je schopen se dorozumívat pomocí rádiové sítě. Může být odposloucháván, což v našem případě pravděpodobně znamená přivolání hlavních sil. Naše pěchota se snaží stále držet objekt, ale nepřítel postupně získává převahu, kdy využívá střelby a podpory z minometů. Dále jeho pěchota se rozvinuje a postupuje vpřed. Našim výsadkářům se podařilo zničit to BVP. Nyní vidíme z 12. hodiny vzadu na hlavní úkon do nepřátel se rozdělíme do bojové sestavy, kdy reagoval na signál na zelenou světlici od toho. Yeah. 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 Yeah.
znamená, že byl proveden hlavní úkol, aby pouzdal kompletně zničená, pokud to naše vlastní hlavní síly nebudou rychle reagovat. Samozřejmě palebná síla nepřítele je zřejmá, kdy vlastně naše lehká pěchota nemá kromě pancéřovek Karl Gustav v dispozici nic, čím by mohla zastavit to jeho techniku. Samozřejmě tak jak říkám, můj kolega pro všechno tady tady stojí pouze ruční zbraně, případně lakatované kulomety ráže 7,62, případně 12,7. Na druhé straně pancéřové obrněné vozidla, které mají dispozici buď 30 mm kanon, v případě bojový vozidel pěchoty, nebo 25 mm kanon, v případě tanku T-72. A ta převaha je v tom případě dosti jednoznačná. Zpět to k další činnosti na kartě. Jak vidíte, nepřítel a ničení, kdy naši jednotky jsou nyní obklíčeny ze těchto tří stran, to znamená, že se obklíčili po křížové barvě, kteří nejsou schopni adekvátně. Nyní vidíme, že to stále postupuje přes jeho pěchota, která skrytě se nasunula kolem těch objektů, postupuje dopředu a bude dále. S otravnými látkami na až 12 hodin, jak zleva, tak zprava vidíme obsazení tohoto objektu nepřátelskou pěchotou, která kontroluje a dočíšuje zbytky našich vlastních sil. Podpory pro pozemní síly přesně navést na požadovaný cíl. Nám
dámy a pánové, těch podpůrných prvků bude víc. Pro ty z vás, kdo jste na levé straně ukázek a v momentě, kdy vyjede modernizovaný tank T72F.cz jakožto jedno z podpůrných vozidel, buďte opravdu připraveni, že tam dojde k výstřelu a dojde opravdu poměrně blízko vás, tak buďte na to připraveni v momentě, kdy se ten tank dá na pohybu. Díky za upozornění. Nyní vidíme ještě druhé kolo, kdy všechny nepřátelské síly nebyly zničeny, jak vidíme, nepřátelští vojáci signalizují různé napady naše útočníky. Mezi obchvatem a obejitím je na obejití je na delší vzdálenost a de facto do zádné přítele, kdy hlavním účelem obejití je ničení hlavního místa velení, logistiky a tak dále, kdežto obchvat je pouze jeden z taktických manévrů na získání převahy na bojišti. Nyní v tuto chvíli odešel z skladu s otravnými látkami. To znamená, že naši vojáci, naše pěchota,
přinesl dvě ochranné masky OM90, aby byla schopná působit v tomto prostředí. To nasazení jsou cvičení i ve střelbě a taktických činností v těchto ochranných maskách, protože bude to tento typ operace a víme, že jsou zde možné možné chemické úpravy, protože velitelka povolala své specialisty družstvo radiačního a chemického průzkumu. Toto vozidlo je určeno k radiačnímu a chemickému pozorování, dozimetrické a chemické kontrole, meteorologickému pozorování, taktickému odběru vzorků, zpracování naměřených dat a časnému varování blízkého okolí. Vidíte, že vozidlo přijíždí do prostoru, je jasný výskyt chemických látek. Vozidlo bude projíždět předem stanovenou osou pro zakrytí pro radiační a chemický výzkum a se styčenou meteorologickou sondou. Řidič a průzkumník přední části vozidla mají také filtrační ochranné převleky v ochranné poloze, protože tato část vozidla není hermeticky uzavřená. Zadní část vozidla, ta už hermeticky uzavřená je a má spuštěný vlastní filtroventilační systém. Odtud velitel družstva radiačního a chemického průzkumu koordinuje činnost řidiče a průzkumníka, ovládá chemickou nástavbu a je na spojení s nadřízeným stupněm. Při vjezdu do kontaminovaného prostoru se viděli, že vozidlo zastavilo a provedlo kontrolní měření tak, aby se ujistilo, že nedošlo k přístrojové chybě. Poté vozidlo nechává za sebou označené značky, kde již provedlo chemický průzkum. Značky jsou příslušné barvy, v tomto případě vidíte, že jsou to žluté praporky. Barevné rozlišení vlastně označuje, o jakou chemickou látku se jedná a v jakém čase byla chemická látka detekována. Chemické družstvo odešle kódovanou zprávu nadřízenému, zapracuje situaci do své mapy a pokud to situace vyžaduje, spustí také akustické a optické prostředky jako varování a pokračuje dál v plnění toho úkolu, což je chemický a radiační průzkum. K další taktické situaci vidíme, že na chemický průzkumník signalizuje konec chemického nebezpečí, což pro naši pěchotu znamená, že mohou sundat ochranné masky OM90 neboli plynové masky, což pro ně znamená lepší přehled o bojišti a o prostoru. Tak vidíme velitel jednotek, které provedly hlavní úder, si ještě rovná techniku tak, aby zajistil kompletně prostor a aby bylo možno vyzvednout raněné a odsunout to nepojízdnou techniku, která se nachází na pravé straně, které vidíte přijíždět pojízdné dílenské zařízení s patrou T815. Vidíte, že na plochu přijel taky pan Burbe zdravotnické úpravy, který provede takzvaný medevac nebo zdravotnickou nebo medical evacuation ranění. Zranění vojáci jsou dle závažnosti zranění transportování do vojenského zdravotnického zařízení. Tato jednotka, která je postavená na bázi školového uskupení, nemá ve své sestavě lékaře nebo takové zdravotnické vybavení, aby byla schopna zabezpečit okamžitou zdravotnickou péči a tu péči v poli poskytují i zmiňovaní combat lifesavers. K transportu zařízení a podvozku T815 připojit to vozidlo Pandur 2 na takzvaný triangle a provést jeho stažení z bojiště zpět do Týlu, kde bude opraveno a v nejbližší době navráceno zpět do dalších operací. OK. Nazdar.
je odsouvá do cílu, kde budou řádně ošetřeny. Jak vidíme, prostor je zajištěn, většina nepřátelství.